Zdárec lidi, moje jméno je Jinjin a vítám vás u další doty. Dneska bych to viděl asi tak, že si zahrajeme pane Rikinátora. Páč na ně mám prostě asi chuť. Z minula ještě. A dáme si Rikyho, bude prdel. Pravděpodobně dostanem na prdel, jelikož špiku jako jeden z prvních, takže mě counterpiknou nicméně. No a zkusím to zahrát dobře. Mám peta, jo, no, vím, že peta nechci, že jo, protože by mě ten pet by mě prozrazoval. Nemám na něj skoro žádný item, vypadá docela žiďácky. Nevadí. No nicméně, když ho proberem v rychlosti, tak Ricky je určitě carry. Jako supporta bych ho nedoporučoval. Tak. Projdeme pak skilly. Hlavní skill jeho je to, že je neviditelný. Což je tady to Včko. On to měl předtím jako ultimátku, nicméně teďka už to má hned. Takže dá si ho cleanse a za začátku 8 vteřin, když do něj když neútočí, tak prostě mu to trvá, pak se hodí permanentní 200 cleanse. Což je úplně super. Tak, takhle, takhle. Co já to potřebuju? A asi tohle, uděláme Burman's Shield ze startu. Quelling Bladeu si dokoupím. Jdu se podívat na runu, protože bych tady mohl celkem kempit. A předpovídat, jaký máme pick. No, nemám úplně dobrýho hera. Když se podíváte, co máme proti sobě, tak jako úplně nic moc. Každopádně, to je ten Invis. Smoke screen na určitou vzdálenost a AOEčko hodím smoke, který dává šanci na miss na konci až 70% a ještě do toho dává silence. Kdokoliv ve tom smoku, tak nemůže kouzlit. Další věc. Je to čistý autoataker určitě, protože tohle je pasivka, tohle je pasivka. A to znamená backstep. Jakmile do někoho útočím zezadu, tak do něj dávám větší damage a to podle své obratnosti. Na konci až 1,25 násobek svojí agility. Takže, jak už to tak napovídá, určitě se vyplatí maxovat agilitu za tohle hera. To rozhodně dobrý. Kromě toho invizu ještě dostávám HP regen. Nedostávám? Jo, dostávám. Je tam. Tak. Což se mi HP regen určitě líbí, protože je to 4 hned na prvním levelu. Což ve chvíli, kdybych měl dostávat nějak na prdel, tak prostě zmizím. Tak vidíte, jak se mi to regení, jako kdybych měl Ring of Health skoro. Ty zmrde, vole. Kurva, vole. Tak a to mi zkusí denynout. A jo. Nepřijde tam ten deny. Děkuji. A mám ze startu docela chabej damage, takže takový nic moc. Každopádně, jo, moje ultimátka je to, co jsem měl dřív jako abilitu. To je Blink Strike, na někoho skočím, automaticky mu skočím za záda. Což má za účinek to, že do něj dám minimálně jeden damage, takhle s tím backstabem. Tak vidíte, jak to docela ubírá, což je super. Děkuji. To mi dělá moc dobře na péro, vole, tady to. Ježišmarja, jak ten tam zabíjí lifestealer, jo. Se mi úplně nelíbí, jako. Hej, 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 ten kurýr, ty vole, toho jsem mohl mít. To jsem píča. Ten kurýr měl být můj. Díky. Přemýšlím, jestli to budu maxovat.
Potřebuji ten smoke určitě, jak vidíte, je to takovýhle range. On docela dobrý regen takhle s tím. Raz, dva. Nemám na to damage, ty vole. Jak do mě jedou buzeranti hned takhle ze startu, ty vole, ani se mi nenaklik, ty vole. A stejně. Tak, děkuji. Výborně. Tak, přemýšlím, asi bych měl maxovat ten backstep, ty jo. To mi přijde jako nejlepší možnost. No, nicméně půjdu určitě do agility, protože on potom prostě dává hrozný kouře. Kromě toho nabere armor. A kde pak to máme? Tady. Nechci. Ještě jeden. Děkuji. A to nedám. Co máš za level? Pětka, ty vole. No, ty moje lazdy, ty jsou trochu ubohý, vole. Teďka musím říct. Děkuji. Se vyhýlujete, v pohodě. Vidíte mě, nevidíte? Super. No, opatrně, opatrně. Ej, piča. A hejst, kámo. Zahejstovaná čupka, ty vole, to mi nedělá dobře. Koreko, když teďka nemůžu vylíst úplně. A se nám vyhýluje, no, ty vole, potvůrka. Mě zajímalo, jak to, že mám 5 HP regen, ty vole, když tohle dává. Jo, jasně, mám 4 plus jeden svůj. Já na ní nemůžu vyskočit na toho creepa, jo. Aby byla schopná mě sejmout na kombo. Momentálně. Takže ano, jsem idiot, pojď jsem si nedal ten invis, ale... Ale... To je momentálně chvilkový. To si myslím, že by... Co ty svině? Jak vidíte, takhle se to dá. Protože to mi nemůže udělat nic, ona prostě bez toho kástění je úplně k píči kvopka. Tak. Jo, tam má runu, svině. Jenom nevím jakou. Co je dobrý, že můžu takhle backstabovat i svoje vlastní. Takže se denájuje docela pěkně. Jak vidíte. Tak. A zabil kvopku, pěkně. Tak, učko už máme. Difuzalka je určitě výborná věc taky na něj. A já ji udělám. Difuzalku a pak Jašu. Ty jo, jak vidíte, malem jsem si jemul půlku creepa na 6. levelu, ty jo. Nechci, aby do mě útočili. Nech mě bejt. Svině. Máš pro mě nějakou salvu nebo tango, holka? Já
a srat. Idiot, what are you doing? Idiota, vole. Už se tam hádají, vole, kreténi. Why go? Zdrhnula. Nevadilo, dostala počuchat. Parará. Tak já půjdu se po ní podívat. Jenom zalezu do invizu zase zpátky. Dobře, tak ne, byla rychlejší. Ať se tam klidně je, vole. Andře, já se po ní jdu podívat. Ale tak už je fuč. Ale jí svini. No každopádně úplně kurvej moje snažení, protože ty vole, já se snažím nějakým způsobem jí třeba najít a oni tam jdou kolem a prostě ji vyplašej. Což asi není úplně to, co bychom chtěli. No tak, děkuji. Úplně nevím, co to mele. Co zkouší, ty vole? Nic, vole. To je v piči. To je tohle zase kvopka. No nemám na to momentálně někoho asi jako len zukydlit. Nicméně jako farmem si v pohodě. Úplně nevím, co má za problém ten klok. Já mám za to, že ho asi trošku... No necháme ho tak. Uvidíme, kdyby ještě měl držkovat, tak si ho mutnu. Kurva, misklik. Nech mě být, ty kundo. OK, thanks. Thank you. Hej, vidíte, dostali jsme krásnou salvičku. Drej. Ne, jsem na útok do boku, idiot. Moje chyba. Těžce moje chyba, ty vole. Tomu jsem se mohl vyhnout. Ale portí se, ty vole. Portí se, lidi. Je v klídku. Že jako je vidět, že minimálně čuměj. Ty vole, to tam mohla být mrtvá ta enigma. Výborně. Tak a pak, že to nepůjde. Ještě jsem dostal smoke. Nicméně po piči, jako ta neměla co mi udělat v tu chvíli. Když mám za prdelný Nevermoora. Wait, someone else. No, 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 no. Back, we have no damage, how we kill? Mám rád tady ty lidi, co neumějí mluvit. Tak, tohle už mi dá trošku regenu. Pořád nemáme vision na ní, což je moc fajn.
are you doing? Why you wait? OK, kámo. Tak. A máš to. Mutnutej, nezajímá mě. Vítečně. Tak, to tam pochcípali tři. Bezbytečně. Ty vole, jakhle zna blinknu blbě. Tak a nasrat. Jen tam zabijí těžce jako. Fucking Zeus, vole. Pička, ty vole. Tekunda. No dá mi pěkně, no, nicméně mrdat na to. To je v pohodě, to zvládnem. Potahám. Do maximální agilitu a bude v kundě, vole. Budu dávat takový damage, že se z toho zesere, holka. No, pěkný hook, ty vole. Excelentní hook, ty vole. Ten má co říkat, komu to je ten borec. Tak, to tvoje účko to ti nedaruju, slečno. Chcípně ty svině, vole. Tak, tady vidíte, že když se nemůže hnout z toho smouku, tak zdárec, jako. A teďka bez vision si vyndám, ty vole, úplně jak nic. Krávu. Tak, Rus. Zeus is coming for Robertom. Watch out. Somewhere here. Au. Pane, nevím, jestli chci stát tam, kde Zeus mrdá ty svoje blesky, ty vole, protože to je prostě parchant. No, kámo, nevím. Já ten damage dávám. Coming, coming, coming. Whom shall I kill? Prepare sentry. I sprint. Oh, as you bid. I think she's still here. Přesně jak jsem říkal, vole. Myslel jsem si, že je tady a samozřejmě, že byla, vole. Než jim to došlo, vole. Tak to chvíli trvalo teda. Tak, jdu se podívat na další gang, vole, dokud můžu. Já musím využít toho, že teď dávám fakt neuvěřitelný damage. Nebo neuvěřitelný, díky tomu slovu jsem schopný umlátit prostě v tom smouku. Jenom doufám, že mě neuvidějí nějak. Doufám, že nemají sentry, vole. A do píči, tam jich je zase. Nike má dust, OK. Takže od Nike se dál. Nikes have dust, I must be careful. To bych úplně nechtěl. Go back.
kill you. A ta runa. Svině jedna. A to tam je ještě Zeus, že jo? Co ten Zeus má, víš, že nemá, ale... Je těch defend taky úplně moc nezbývá. Teďka byl úplně tu. Jak jsem tam přežíval úplně s nulou. Ale nemám ty skoky pořádně. Aha, ten Zeus, vole. Nyx is here. Back. Tam nemůžu, kámo. Má Shadow Blade ještě kokot. No, kde je tohle Kvopka? Kvopka easy kill. Let me initiate. Píči, vole. Jsem to použil, ale přitom. Úplně nechápu. Jsem dal skok, smoke a následně, vole, difuzalku. Nevím, proč tu animaci neudělal. Škoda smoke, teda škodu dif... Blá, škoda difny. Píča, pes. No, nezabili jsme Roshana, divný. Ej. A oni je vidějí, ale oni mají game. Já myslím, že jsem mrtvej, to jsem mohl ještě skočit, ty vole. Jak neubírali. Lifestealer have gem. We need to kill him. Co jsem to řekl, Lifestealer, they have gem, nebo God gem? Nevím, jestli jsem řekl kde Hive Gem, tak sorry, byla to retardace. Třeba dodělat to Psycho. Po ideálně. Pak asi Mantu. Jako jasně, úplně logický krok by bylo BKBčko. Ale já se rád mučím. Hlavně nechci úplně, to je všechno stejně, furt jedu BKBčka, vole, je potřeba jít BKBčko. Mrdat. Co ten cápek, vole, má Shadow Blade a Gemma, vole, no, tak úplně nevím, co mám říct, jako když si hodin vys. Můžu poprosit třeba. To bych mohl. Tohle už není orb efekt, že ne? Takže bych mohl nějaký orb efektík. Třeba momko. To by bylo prdel, ty vole. To pak to je kvopička. Kvopípička. Nicméně má forstavku, to je schopná se z toho dostat. V piči. Hej. Kurva. Ty vole, na to, že měl mít evasion, teda na to, že měl mít 60% šanci na miss, tak docela mě trefoval. By the way, když je v ní nalezli, tak to není dobrý, pač mají vision stejně, no, já jsem si to všimnul až ve chvíli, kdy se na mě otočili ty creepy. To už bylo pozdě.
No, ale tohle není dobrá iniciace ve chvíli, kdy to nemá follow-up. Teďka bychom tam, no a pěkně ji zamrazil. Do prdele. Ten creep dostal. Teďka tam vychcípáme ještě, že jo. No, zdá se mi, že budu muset přece jenom potom udělat BKBčko. Bez toho se to asi neobejde. Sice jediný proti čemu mě to nebude chránit je konkrétně zrovna účko od kopky, ale na to sere tesák. Dílej. Já asi pro ní jdu. A nebo pro tebe? Ty máš BKBčko, co? On mě vidí, ty vole. Kámo, nech mě bejt. Ty vole, ty hooky jsou fakt marný od něj. A já prosím, ať nedostanu účko od Zeuse teďka. Tam jsem se bál toho na X teda docela pěkně. Co to mělo být, ty jo? Lol. Nicméně ten borec už ubírá. A potřebuji farmit. Jdu na spichu. Výtečný. 150 HP, vole. Tak, nechte mě žít, děkuji. Kundu, vole. Se šlehačkou do píči. Ty vole, jak jede, vole. A už mu skončil hejs, škoda. Hitíček. Ten Sven ubírá, vole, na klívu. Nebo s účkem, no. S účkem je zandává. Come for me, vole. Au. Nechte mě být, jste mě viděli, že jo? No, byli by divný, kdyby ne. Oh god, já se tady dožaduju imunity. Kde je Shadow Fiend, ty, ten by mohl mít taky itemy, doufám, ty vole. Nějaký. Z boku, kámo, z boku. No, nevím, nevím. Nechte mě bejt třeba, ty vole. Kokoti, vole. BKBčka, no, ty vole. Ty hejbaj světem. Zipi, že potřebujeme bejt v pěti. Účku Enigmy je zničím, vole, jenomže oni si to tam vždycky vypleskají někde, vole, já nevím. Někde mezi čůrákama, vole, si to tam rozplácají. Je fakt, že ten klok opravdu nic moc nepředvádí. To je prostě shit. No. A seš mrtvá. Nejseš, ona má tohle. Glimmersku. Dobře, už seš mrtvá. Hezky pěkně, nicméně kdo tě zachrání. A to je zase ono, já tam přijdu, vole, a... Já tam přijdu je po fightu prostě, a zase nemáme Black Hole, to je v piči, vole. Leda tak. No, je odforsnutý, kámo. Rysujte, borečci. Říz a říz a kuch a říz, vole, já si jdu jistě, vole, pro ten svůj item 27 minutový, vole, na ten raketový start teda tak jako nic moc teďka, no, těch pět smrtí mi úplně
Nezandolo. Úspěšnost. Co vám budu povědat, trochu se teďka už je bojím, jako. Tak. Dobrý, já jdu si pro své BKBčko. Yeah, Lifestealer, good gem. Mám trošku životů, ale nic moc stranou. 74, já budu běhat s nima, ty vole, to je jistota. Jistota smrti. Nope. Nevermind, vole, potřebujem nějaký pěkný fighty, tyjo. Bojíme se, pane Gingy, ne? Já nechci jít první, ale píča. Gemík, můj gemík. I got jam. No, fuck. Kill her, please. She got gem. Okay. Nice, take gem. Ty vole lidi. To mi dalo docela. Se. Jo, prosím. Prosím do báze. 700, to je ten upgrade. Co to dělá? Dává mi to akorát větší. Tohle to nicméně purchase stejný, takže asi počkám, až to domrdám asi. Nebo... Jo, počkáme si. To je škoda 7 kill. To dělám BKBčko co nejdřív. Tak co ten Nikesík? Pak bych viděl nějaký druh life regenu asi, typu jako lifesteal nebo tak. Lifesteal by byl fajn a potom něco ve stylu té manty. To by bylo fajn. Počkej, lifesteal, teď už mám Diffny a jsem idiot. Tak musel mít Vladimíra. A když Vláďa dobrý. Ale piča. Máme na hovno, že já ji nemůžu poročnout, když je v tajtom. Svině. Kdo nám to tam běhá? Templárka? A ta by mohla pojít, co? Easy. Peekaboo. Peekaboo, ale.
Jo, to taky nemám rád proti Zeusovi vole, s nějakým low HPčkovým herem. To si prostě neužíváte. Můžem, můžem. A zdrhám, páče tady jak kaša. Watch out, modem. We are coming. Hezky, pěkně. Easy peasy, vole. No Zeus si vezmu rád, vole, ten bude nasranej, že hraje proti mě. Totálně. Tak a teďka si upgradeneme rifnu, ať mám slowy zase. Well played Clockwork, vole, co třeba Ricky, vole, well played, nic, jo. Ricky to tady tahá. Hezky ta sentry, no vole. Tak. BKB ready, vole. A můžu blbnout. Jana Vision, haha. Co tam přijde, hoši? Ty krávo, ale jich tam dost. Žádná vision, ale... Tenhle cápek má svoji vlastní vision. Tu nechci. We should probably back. Clockwork not here. Tak. No jak to pěkně tady ří, jak to tady šéfuju, vole, si myslí SF, vole, že to tady řeší, ale já jsem tady ten generál. Malá Krisa, malý Krisí generál, vole. A tak to je rad game, vole, nebo rad game, nebo jak se tomu nadává, prostě jako Krisařina, vole, za to Rikyho. Prostě malá kurva, vole, to nenávidíte, když ho máte proti sobě, já to naprosto chápu, je to zmrt. Strašnej píčus. Tak já bych docela rád svůj item, ať můžu zpomalovat. By the way, butterfly jedu, abych nějakým způsobem mohl uhybat. Ta evasion se mi bude hodit. Tak jo, zdrhám. Tady to začíná smrdět, vůle nikoho nevidím. Lifestealer got another gem. Kde pak ho máme? Tady. Nevidím. Provázal. Watch out, he's in this. No a zapracujem na vás, hošani.
Jak jsem ji skočil dozad, vole. Úplně parádně, vole. Ale dobrý den. Dobrý den. Dárec. Where's gem, please? Tomu říkám nemič. Měli bychom je pushovat. Jo, nevím, jestli jste si všimli, úplně jsem si zapomněl sepnout BKBčko, nicméně nebylo to potřeba. A co, že jo? 10 sekund, to protáhneme aspoň, věš. A je BKB, it's OK. Back. He's here. Watch out. It's okay, trade for Lifestealer. And Enigma survived. Hehe. The enemy's bottom tower is fallen. That's about time. Bam bam bam. Úplně zapomíná zapínat to BKBčko. Ty bystřejší z vás si toho všimnuli. Já se omlouvám. Jsem nějaký jaký zpomalený. Já prostě této auta tak takhle skočím, zpomalím ho. A ten borec musí zemřít. OK, ten game nechám v bázi. Ten nechceme. Takhle. A když počkej, bomby. Ty já nevím, jestli by vypadl z kurýra. To popravdě úplně nevím. No. Take care. I'm not alive. No, já jsem nebyl mrtvý, dobrá hláška, nebyl jsem mrtvý, jenom neviditelný. OK, let's go. Jak vidíte, mám 27 armor, to je strašná mrda, ty vole. A dávám přes 2 kilo tím útokem dozad prostě. Což je prostě úplně jebec, klepec. Super. Plus samozřejmě můj base damage je další 2 kilo. Plus damage z tady toho to pálí 25, takže plus ještě 25 damage. Takže nějakých 450, 460, 70 dávám na hit. Což si myslím docela dobrá práce. Jak vidíte, creepa ze zadu nám na jednu ránu. Easy peasy, vole. A gema nemají, takže můžu tady čumět klidně. Ten Lifestealer, nemá baš. Baš je rýno, ty vole. Hele, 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 hele. Co pak to bylo? Tady jsem viděl Svena. OK, push final. If they reach Rax, we can go back. But they will lose lane. Já jsem jediný vepředu, co? Ty vole, no jo. Zdrhej, zdrhej, kámo. Nechci, aby mě naskočil. Budu to sledovat. A zapnu si BKBčko přesně. A strát, vole.
Mrtvej. Vybitej, vybitej, vole. Nech mě. Nech mě, ty zmrde. Drahej. Cípni, ty kundo. Ježiš, já nemám skok, ty vole. A skladanou. Sto Nikes. Dám ho. Ale piče. A ještě tady Sven, ty vole, to nebudu riskovat. A srad zmrde. Yep. Dobré, ve finále, ne? Pohodě, hele, ještě jsem zabil Nikesa, ten mě sral prostě. To mrda chci zabíjet pokaždý, když to půjde, samozřejmě. Tak a teďka mě budou celkem kvalitně míjet, kromě toho smoku ještě normálně, takže jestli se neudělají nějaký itemy, takže čavas. Další abysalka. A myslím si, že můžu jít kouřit péra, vole, někam. Můžu jít kouřit péra někam, vole, k fontáně, vole, zmrdi. Čavas. Co to dává? Zapnutí. Jo, vymění za rychlost pohybu, OK. To je dobrý na zdrhačky. Zkusíme. Ty vole, to je moment speed, skoro 5 kilo. To je dobrý. To mě trochu sere, že už jsem si vyplácal skoro celý difuzal zase. Ale piča. Tam se fajtí. Tam se fajtí. Nasra, nevidíš mě, ty zmrde, vole. Dobrý den. Jak jsem se obskočil, ty vole. Takže nasrat. Go mate, I will go bottom. Ty vole, nedám to. Bych chtěl najumpnout ještě. Utoč na mě. Dobrej. Co jdeš za náma? Nejde. Dobrý, to jsou dvě strany, to je parádička. Krásná práce. Nice job, guys. And thanks for the salve. We should go back now. And push the final line. Tak. Nebuďte příliš hladoví, borci. Hexážníka na mě má potvora. To ti nepomůže, lelka. Tak, umřeli, vole, prostě zakopnul a zemřel ten creep. Mě zajímalo, jestli už mají znova gem. To je asi nejdůležitější práce za Rickyho, prostě sledovat furt, jestli nemají gem. Třeba
třeba tenhle pán, ten by mohl být nasraný, ale nemá gem. Že by to vzdali a už ho nekupuju, se mi nezdá. Če prostě, když nemají vision, to jsou v píči proti mě, ty vole. To vidíte, co dělám s nima, ty vole, když skočím na kvopku nebo na Zeuse. I na toho Svena, jo, když jsem jumpnul, tak prostě ty vole, ten... Co se strašně bolí do těch zad. C37. Co máš ty? 7.23. 5. A my to máme obráceně. LOL. Life Stealer is infested inside someone. I guess when. Čumte, co mu dělám. Kamarádi, vole. A teďka tenhle zmrd, vole. Tak. Hej! Mrtvej, vole, vybitej. A jdu po týhle kundě, vole. Do you have vision? Srát na to. Sorry. Ty vole. Kdybych jí zandal baš, kdybych ho měl, ty vole. To by bylo super, prostě skok baš a nazdar. Mě vidíš, viď? Nevidíš. Ty mě vidíš? Vidí. They are angry like hell. Look at them. Podívejte se na nějak, jak jsem prostě nasraný, vole. Ty vole. OK, to bychom měli. Já doufám, že se vám tady ta hra líbila s Milniči. Konečně zase byla nějaká gameska, kde zabijeme a že jo, většinou jsem ten support spíš. Nicméně, jestli se vám líbilo, určitě to nazdílejte, nějakým způsobem všechno to prostě polajkujte, vole, napište mi. Jaká to byla skvělá hra, vole, podobný, jsem málem řekl srance, nicméně mě to dělá neuvěřitelnou radost, když mi někdo z vás napíše a řekne třeba, hele, dobrá hra, nebo já nevím, cokoliv, tyhle. Je to hrozně fajn, mám to rád. A dělá mi to velice dobře na péru. Vážně. Každopádně budu se na vás těšit asi pravděpodobně zítra u další hry a mějte se s ním krásně, já jsem ponoční, takže se jdu vyspat. Čau.